Nazdar, je tu nová challenge. Tady to je Mates. Zdar. Je to hlavní nalejvač piva a musíme dát 100 panáků za nejkratší dobu. Tak jdem na to. Je tam elektronika, jo? Vidím, dobrý, já si to chytnu takhle. Ještě. Jako vždycky, vole. Proč ty vole? Dám to vole. Konec? Ne. Máš za sebou litr? Půl litr. Máš 2? A jo. Ještě jedeš? Jo. Musím dát ty vole. Aspoň ten litr, hele, ochu. Kolik máme panáků? Tak panáky jsou jedno, teďka to jde na litry. Takových 50 už jich tam bude. No to těžko. Teď jich je teprve 16. Jakože byste si mysleli, jako, že to dám do pusy, ale jen to mi flustu dát. Jde to, že bude žaludku, jo. Že nechci slyšet, vole, ty si to dal do pusy, vole, a vyfusu to. Pičo, vole. Ty panáky jsou horší, než kdyby to dal všechno na X. Andrejko! Fajde, jo? Takže jsem to zase všechno vole. Vybil. To je masakr, ty vole. Já jsem tu dovolil trošku bát. Jako je snaha, ty vole. Jako kdybych tady byl furt, vole, koukej, vole, tady. Vidíš to?
to vždycky jako pne, ty vole, víš co, a to, co mám v puse, vole, chce jít ven, vole. Spolkneš to, co tě chce jako tom vždycky. No. Ajde, svetla mi dá. Mám takový pocit, že se vám ještě do padáka, vole, kde zemější kachna, vole. A ty píčo, vole. Ještě kousek. Co budeš pěstovat, vole? Rybník, vole, tam vyblízat, vole, to jsou ještě 3 padáky, vole. A ještě ryby do toho. To je posteru. Já myslel jsem si, vole, že to bude prostě dokonalý, vole, že to prostě poběží jako maslo, ono prostě, když se běží jak maslo, tak Tak to běží jak máslo. tak to prostě, vole, mokrý, vole. Pojď ještě trošku jáš. Píčo, nahozená zeď, vole, aspoň ty 2 litry, vole, snaha byla, ale prostě ty 2 litry, tak to víc nedá, vole. Bohužel. Lazy, ty vole, dobrý nápad, ale prostě ty vole. Prostě to nedám. Ty vole, jak tě to nakopou, vole. To, co ze mě bylo ze žaludku, to smolknu zpátky, vole. Tam jsou tak 2 panáky. Jo, a 3 panáky pěny, ne, vole. Pěn na pěnu serám. Jsem prostě, vole, prase, vole. A mě říkají, co tady budu pěstovat, ale ten rozkoč, vole. Ty máš měl párky, ne, vole. Už poslední panáček tady je. Ty vole, to je prostě luxus! Poslední pohodě, ne. Budec na konec. Přeju všem krásný nový rok. Všechno zdraví, štěstí, se vám všem daří. Na zdraví. Lazy, díky. Čau.
Čau!